Ahoj, zdraví tě Mike a já tě vítám u druhého pokračování na hru Days Gone. Skříň na zbraně. OK, tak se na to podíváme. Tady nic nemáme. Pistole. Nové položky. Tady máme devítku, což už máme. Speciální. Kuše. Paráda. Kuše, užitečná pro tiché útoky, její všestrannost se prudce zvedá s nacházením dalších receptů na výrobu šípu. Kuše se nabíjí delší dobu. No, tak pokud to nebude půl hodiny, tak to bude v pohodě. My jsme měli mít náboje, jo. Šest nábojů do pistole a tři do kuše. Dammit, Boozer, your arm's not gonna be fine. Son of a bitch. I gotta find something for his arm. Tady to asi bude naše stanoviště. Takový prozatímní. Oh, tady jsou nějaký... Tady jsou nějaký věci, takže... Yes. Je tady něco dalšího? Co to je? Jsou asi nějaký ptáci. Tady nic není. Toho by se asi mohl vzít auto. Bylo by to dobrý. What the fuck? Tak se tady podíváme, jestli tady něco není. Kanistr s benzínem. Který asi teď potřebovat nebudeme. Máme si jeho motorku. Oho, tak to mám mít jako pěšky, jo. Ale to slunce je pěkný. To počasí tady v té hře je prý krásný. Jak se mění. Co je? Aha! Tak se na to podíváme. Tuláci, nahoře. No idea. I'm gonna follow. Sledujte nájezdníka. No. Vyčerpaná výdrž. To jsem moc daleko nedoběhl teda. Já si mám nějakou kytku, snad mi neuteče. Kam utíká, kam utíkáš? Jo, a tamhle. Tak to, tady se podíváme, jestli tady nejsou nějaký náboje nebo něco. Tlumiče. Přidáním tlumiče snížíte hlasitost výstřelu ze zbraní. Vyberte si kompatibilní zbraň z nabídky kola, přežití a podržte R1, čímž tlumič připevníte. Cože? Tak to jo. Kde máme zbraň? Jo, namontovat. A jo, my máme fakt tlumič. Hustý. Co se bude hodit na takový stealth akce? Pokud se snažíte svůj cíl, má se to nestěle přečíst. A tady má nějaký stanoviště. Nenápadné označování. Pomocí šipky nahoru použijte nebo odložte dalekohled. What the fuck? Stisknutím R2 můžete označit lidské nepřátele najednou. Můžete označit několik nepřátel. Pokud označíte nepřátele, můžete sledovat jejich pohyb a ostražitost. Také je můžete sledovat přes zdi nebo terén. Dobře. Co se bude hodit? Tady šipkou nahoru. Jo, aha, fakt? Dalekohled. Tak se označíme. Já chci označit.
saw riding on the same bike. They're holed up just up the road. Paráda. Hell of a setup. Some kind of lookout tower, got a fence and everything. Tamhle máme koho? Sounds pretty sweet. I say when it gets dark. Oh. Kill the sons of bitches and then make ourselves at home. You know they're gonna have guns. Já se podívám na tu kuš. Míření balistická křivka. Šípy do kuše ovlivňuje gravitace a po cestě k cíli bude jejich trajektorie klesat. Pokud nechcete minout vzdálený cíl, měřte raději o něco výš. Dobře no. Ale jak o něco mí? O něco výš. Tak si to vyzkoušíme tady na tom. Oh, přímo do hlavy, jo. Takový je čot. Ajaj, tamhle někdo je. Tak se schováme. Takovou dálku asi už nedostřelím. Nebudu to riskovat zatím. Tamhle je další. Toho zkusím zlikvidovat nenápadně po tichu. O, oh, tak to bylo jen tak. Ale náš nová zbraň. Máme nějakou M7. Jenom 4 náboje. Rychlé přepnutí zbraní. S tiskem trouhelník rychle přepněte na svou primární zbraň. Podržením tlačítka trouhelník přepněte na svou speciální zbraň. Tak to aha. Jo, aha. Takže když to stisknu jednou, tak se přemění tady z M7 na 9. A když to podržím, tak se vybere ta třetí zbraň. To nevím, jestli se zapamatuju. Ale snad jo, tak se tady podíváme, co tady je. Než si nás všimnou. Tohle máme plný. Takže bychom si mohli vyrobit nějaký molotovy. Jenom jeden. Lékárničku použít. Pasti. A proč to mám plný? Jo, už můžu tohle vzít. Paráda. Jo, vyrobit. Máme 5 obvazů. A lékárnička velká. Jak to uděláme? Zkusíme mu tamhle hodit kámen. Oh. No, to jsem potřeboval, aby si toho všiml jenom jeden. What the fuck? No. To se moc hejbe. Ale teď bychom ji mohli trefit. Sam kroutíš. Ty vole. Ho, si prohledala kapsy, jestli něco nemá. Ale nikdo o ničem neví. Teda ta ženská si to všimla. Hm? Nebo to je chlap? Nevím. Hmm. Cože? What the fuck? Ta, jsem byl rychlejší, co? Já jsem měl to v koktejl. Tak to je pora. Tady co? No tady jsou náboje, tady munice. 6x munice do pušky. What the fuck? Oh.
Takže. Tak tě umlátím baseballkou. No tamhle. Tak nic, no. Stabilizátor inventář je plný. No. Já jsem si myslel, že mě neviděla. Pojď, dostaneš to do hlavy. Must have followed us here. Sons of bitches. Stay the hell off O'Leary Mountain. Boozer, I found the camp. Just a few drifters looking to move in on ourselves. Na láhev od piva. Like we were saying before, it's time to start thinking about heading north. Let's get your arm fixed up and then worry about hitting the road. I'm gonna be heading to my bike. Deacon out. Tak si jdeme pro svoji motorku. Damn freakers. Oh, ty jich tady je celkem jako dost. Ještě nám to stěžuje to počasí. Oh, tamhle jsou tři. Cože? Tamhle další. Oh, damn rain. If it's not the freaks, it's the goddamn rain. Why is it always raining? Where the hell am I? I gotta be getting close. Tak to obejdeme. Tak tudy asi ne. No tak nic no. Mám tlumič, tak se budu muset poradit. Cože, ono už je to prostřelený, jo. To je celkem reálný, no. V začátku to prostřelený nebylo. Ani si mě nevšímej. Tamhle další. Buď tady bude sa. No, on je celkem daleko. Se měl vykašlem. No, on už asi o nás ví. Je jich tady celkem dost. No. This is it. This is where we left it. What? Kde mám motorku? Bike's gone. Fuck! Damn it, Copeland! Hey! You're from Copeland's camp? Where the hell is my bike? Hey, stop! Oh. God damn it! I didn't take your bike, man! I swear! I'm not gonna kill you! Stop burning! Hovořitě vám jsem bral tu motorku. I don't know nothing! A kdyby jsi bral, tak jí má sebou. A nebo jí vzal. Odjel s ní. Vrátil se. Jasně. To bylo takový překvápko tohle. Doufám, že v téhle hře se bude dát počas hry zlepšit výdrž toho běhu, protože ten běh je celkem krátkej. To určitě vzal von, protože proč by zdrhal, že jo? Normálka. Oho! Takový chrám. Son of a bitch stole my bike! I know nothing about that. You better go talk to your man. Okay. Yeah, that's where I'm headed.
Hey, Manny. Hey, I haven't seen you around lately. You've been too busy to notice. Nose down. Work hard, they feed you. Yeah, camper's life. Yeah, camper's life. I read a book once. Zen and the Art of Bike Repair. You ever read it? No, I didn't have a lot of time for books back in the day. Yeah, I ran a shop, Farewell. Made all the grease monkeys read it. Being a mechanic requires great peace of mind, it said. Try working on an empty stomach. That'll focus your mind. Manny, I'm looking for a bike. Yeah? Oh. Hele, není to náhodou naše motorka? Why not? It just came off the truck. No, to jasný, před chvílí přivezli. Busted up good. It rode hard too. Before the road, it did no shit. No, to ona. Is that right? Yeah, that's right. Shot the hell this one. We just partied it out. It didn't even have a fuel pump. We could have used that. Man, fuel pump like this one? Okay. Like this one, man. Už poznal, že ten naše motorka. Okay. See, now when I said fool, what I meant was the fools that brought that bike in. See, they didn't tie that shit down properly, so they left it like rattling around back there. Let's talk. Looks like you had some trouble. Got hit hard last night. Rippers again. Twice now they've been up here. Some say looking for you. Ruzinská tam rodí nebo co? Out in the shit, folks say a lot of things. Co? Kuchyně tady mají. Folks around here take care of their own. Dobře vybavený. Days without food. Well, you see how it is. Lake not holding out? You get a fair amount of trout. Lake's fed by snowmelt. No one left to stock with fish. Tak tohle, jestli jste si postavili vy, tak to jste museli stavět takových 10 let. To ženská kulometru se. Build deer blinds out here. Put down salt licks below us. Pick them off clean. Some winters had so much venison we couldn't eat it all. I didn't think that was legal. Deer baiting back in the day. My old man had only one law. The United States Constitution. If he could only see us now. America. Kam je to vedeš, sakra. We are that. Saw Leon the other day. Yeah? He was bringing me something. Is that right? Folks here in a lot of pain, Deke. Oh, Leon. Tuck said that he took off. No one's seen him. Tell you what. You find his stash. You bring it to me. To me, Deke. You do that, well, we'll see what we can do for you. The bike that your men stole, that your men parted out. Salvage, Deke. Salvage. All right. Mm-hmm. I'll try to keep that in mind. By the way, nice hat. What? No, this one. Don't you ever touch. Now, hold on. Leon wore a hat like this, didn't he? Oh, Cope, I swear to God. Don't. Bude nějaká svině tenhle týpek. Místo aby drželi po sobě, nebo spolu, když je zombie apokalypsa. A group of drifters has been harassing my supply runs. They've moved into the radio tower west of O'Leary Mountain. Isn't that your backyard? No, it's not, but I'll take care of them. I thought you might. Tak jo, dáme se zpátky dolů asi. Why are you here?
Dick. Hold up. I just want to say how sorry I am. I didn't know, I swear. You have any idea how much time I put into that bike? It was a drifter bike, Manny. I know. I'll make it up to you, I swear. I put together a new one. You call this piece of shit a bike? I know. It's not... Look, I'll keep an eye out for more parts. I'll hook you up. I swear. No, tak aspoň něco, no. Furt lepší, než chodit pěšky. Pokud teda bude pojízdna. You're gonna keep an eye out for that one too? Jesus, Deke, I'm sorry. Just get the fuck out of my way. Jim, jste si kurva. Tuláci, 100%. Tuláci nahoře. Máme tady mapu, podíváme se na mapu. Hrozně se mi líbí to swipeování po tom touchpadu. Je to můj bratr přiběhoval, ale ne, že ta mapa je celkem asi velká. Palivo, tady je ta, asi ta benzína, kde jsme byli. Jo, tady jsme byli. Nový bod dovednosti. Vyberte novou dovednost. Mistr úniku. Poté co úspěšně uniknete schycení stisnutí trouhelník, zabijte daného nepřítele. Tak to budu muset vyzkoušet. Smyky. Když přidáváte plyn pomocí R2, stiskněte kolečko a provejte smyk. Smyk při zatáčení vám umožní projet rychleji zatáčku. Tak to zkusím. Booster, you there? Oh, jo. Yeah, Dick. How you doing? How's the arm? Like I said, I'll be fine. I'm still gonna head to that neuro check point. Sterile bandages, ointment, something. Sure, whatever. I'm gonna go out. Make sure the mountain's clear. Boozer? No. Those are third degree burns. You stay there, you rest, okay? Tady je auto. Be there as soon as I can. Podíváme. I guess. What the fuck ty vypadáš? I guess, I could... Jo, to nejde. I could use something for the pain. Yeah, I guess I'll see what I can find. Tak nic. Ukládání hry u motorky. Abyste rychleji uložili hru u motorky, podržte trouhelník. Tuto akci nelze provést během boje nebo během bise. Tak to je dobrý. St. John, this is Cope. Can you get to the tower? Our radio uplink has been shut down. I'll pay you. Konečně máme svoji motorku. No, svoji. Svoji tak úplně ne. God damn right it's personal. It used to be a part of my camp. Seems they didn't like the rules against stealing, raping. Já doufám, že počas hry bude tak dobrá jako. Maybe they're like me, just tired of listening to your paranoid truth or bullshit. St. John out. Jako to, co jsme měli. This is it. The Nero checkpoint. I gotta find some shit for boozers. Oh, what the fuck? Fuck, pojď. Ukazatel odolnosti. Zbraně pro boj zblízka nalezete v poli se snadno rozbíjí. Jo, nalezené v poli se snadno rozbíjí. Při boji dávejte bedlivý pozor na ukazatel odolnosti zbraně. Pokud se objeví blikající červená ikonka, zbývá poslední pár zásahů, než se zbraně rozbije. What the fuck? A jo, už se rozbila. What the fuck? Yes, musíme se vyléčit. Jo, puška. Wow. Co, ti nějakou what the fuck, nějaký to neoblížilo. No, ten už taky není špatný. Jsi nesmrtelný nebo co? Konečně.
More bounties. Nero. Plnou, jo? No tak kde jste? Lahev od piva. Já tady pořád nikoho slyším, ale nikoho tady... Jo, tady je! Blackback. Jo, bojí se světla, jo. To je dobře, jen se boj. Cože sekerka. No. To bude jiný masakr. Ale tady jsou nějaký ty. Jo. My jsme si mohli vyrobit molotov. Podíváme si do toho, ne, nejde to, jak se tam dostat, Aha. Takže mi potřebujeme asi nějakej... Jo. Hele, kanistr s benzínem, snad tam něco, které... To je dobrý, jak... Já nevím teda, jestli to slyšíte. Ale jak když chodím nebo běhám... Tak jde normálně slyšet zvuk toho... Zvuk toho benzínu, to je dobrý. To je hodně reálný tohle, to se mi líbí. Jo, jde to! To je fakt dobrý, to vidím... To jako vidím poprvý u hry. Že to tam takhle... Tím pádem jakoby člověk i pozná, jestli tam nějaký benzín je nebo ne. Ne! Proč to bude otevřít? Na! Oho, cože? Útok nebo útěk. Někdy je lepší strategický útěk, pokud máte k dispozici, vysprintujte stiskem L3. Co tam jich je? Což jich je celkem dost. Já mám zdrhnu. Jo tohle, nemám to zničit? Jo, asi jo. Shut the hell up. Cože? Oh. To oni si... Já mám vlastně tu sekerku, já jsem úplně na ní zapomněl. Co to teď jako mělo být? Nebo nějaký bug? Konečně ticho. Jo, on spadl. Aha. Sterile bandages. Konečně. Živutek, ten se bude hodit. Láhev od piva, náboje by tady mohly být, ale máme stejně plno. Počkat, já zkusím vyrobit oblast.
Ještě. Tím pádem bychom to mohli vzít, jo? Co za zvuk? To je zvuk jako od nějaký plazmy. Aha, tady máme nějaký box. Sterilní obvazy. Injektor Nero. Můžeme použít v mobilních zdravotnických jednotkách Nero. Na kontrolních bodech Nero. Můžete si pomocí nich trvale zvýšit zdraví, výdrž nebo soustředění. Jo, to je to. Výdrž. Okamžitě výdrž. Potřebu. Výdrž se zvýšila. Plus 25% výdrž. Skříň zbraně. Asi bychom se měl vyléčit, no. Ho tam ukamenovali. Aha, tady. Sakra, mám plno. To nevadí, tady už asi nic. Už je zase slyším. Boozer, you there? Boozer, goddammit, answer me. He's not picking up. Rád bych chtěl ještě tady prozkoumat to auto, no, jestli se mi to povede. Ne, tak to vůbec, to v žádném případě. Oho, takže ty takhle jo. Mhm, 20%, dá se to nějak? Já bych to potřeboval nějak opravit. Jestli se to teda dá. Doláme nádrž. Good. No. What the fuck? Ohnivý kola. Co to tam bylo? Sakra, tam něco bylo, já vůbec nedávám pozor. Nějaká houba. Lošák jelení. Tady. Asi zasunu světla, to bude lepší. Tak pojď. Jeď. Rád bych je zabijel, ale to bych musel mít nekonečnou munici. Další to tady je. Jsme zaparkovali.
Hey, Boozer, I found some shit for your arm. Boozer je mrtvej, ne? Boozer. Ty jsi byl nakažený, tak se nedivím, že jo? Hey. Oh, ne. Ten je živý až dost. Shit, Deke. Could have blown your goddamn head off. Look, let me see that. Valem jsem ti usil do palici, kurva. Come on, let me see that. I got it. All right. Deke. Thanks, brother. Díky, bracho. Člověk pro brachu neudělal. Okay? I'm gonna be fine. Museli pěkně rychle vysmahnout, 85%, mise dokončena. Je to můj bratr, 12%. Cíl musím udržet Boozera naživu. Neexistují žádný hledový vlastenci. Tak jo, to bylo pro tohle video všechno, já se s vámi loučím. Pokud se ti tohle video líbilo, nezapomeň dát like, odběr nebo koment. V popisu tohle videa najdeš jak odkaz na můj Facebook, tak i odkaz na můj Instagram a odkaz na Discord. Já se s tebou ještě jednou loučím a ahoj.